se jmenuji Adela Polcová, jsem z Dobříše, je mi 19 let. Já dělám střední odborné učiliště cukráčku. Cukráčka bych nechtěla být, protože už mě to cukroví a to sladký leze na nervy. Já dělám to závodní mix zumbu. Tak to tam třeba děláme na obě strany. Adélka pamatuje na zásady hlasové hygieny a nezapomene se před každým vystoupením rozcvičit. Jsem jediná, kdo je takhle nadaný z rodiny. A teď své nadání ukáže porotě. Oh friend, they are so shy, and like you hope and oh hey from my eyes. Adélka se rozhodla zaspívat píseň Adele. Drobné rozdíly mezi těmito zpěvačkami bychom ale našli. Adele má například daleko silnější londýnský přízvuk. Ta písnička je delší. Já vím, já už si to nepamatuju dál. Jsi naučila jenom tenhle ten kousek. Rozumíš tomu textu? Já rozumím. Já teda jsem mu nerozuměla vůbec. Zpívala jsi anglicky? Já vím. Ani jeden tón tam nebyl dobrý. Ty jsi ukaz. To je normálně, to jsme tu ještě nemali. Ani jeden. To bylo nejhorší vystoupení, jaký jsem kdykoliv slyšel. Já bych som potřeboval na jar na zahradě takto zaspívat, lebo máme veľa komárov. Ty asi třeba budeš dělat senzační větrníky, fantastický rakvičky. A myslím že si, že to bude mít mnohem větší hodnotu a uděláš lidem mnohem větší radost, než když budeš zpívat. Je to jedna velká rakvička zpěvácka. No, tak já se moc omlouvám, jsem nechtěla, aby to znělo nějak trapně. Povedzme si rovno, bylo to trapné. Ahoj a nebuď smutná, ahoj. A jsi statečná holka. Já nevím, jestli se někam doma zahrabu.